Hej, já jsi... Hej, ale tohle je hrozný bug. Já prostě nemůžu tohle projít. To je vrchol. Ale cokoliv, jenom ne Alma. Zase? Co mám za zbraně? Tak jo. Zabili mě? Jak mě mohli pro boha čas zabít, vole? Já se omlouvám, ale tohle jsem moc nepochopil. Ježíš. Aspoň se teďka juknu na toho ducha pořádně. Hej, jak mě mohli zabít, když jsem měl plný hipy přece. OMG. Tak se ukaž, ty debile. Co to je za... Tak si dáme znovu tuto přestřelku. Suramba, vole. Dva na jednou. Flashlight. Ne, ne, on má nějaký, nevím. Oh, to byl asi granát, co mě předtím zabilo. Oh, nepadl tam granát. Ne, ať neustává hudba. No já se musím mrknout, F5 by... Jo, tady je rychlý ukládání. No to je mazec. What? Jeles. Oh! Zas, ty vole. Oh! Ale ten už je naživo. A nemůžu proti němu používat zpomalování. No to je super teda. Ty vole. Hej, to je konec. No to je jasná pás, to je jasná... Checkpoint. Tak teď bude past. Oh, co jsem dělal já? Tak jdem. Ty debile! Lol. Ty vole, ten je pěkně řeže. Ty vole. Nová potvora, ty vole. Cípni! Ještě. Wow! Co to bylo? Na brokádu? Ty vole, ale ten mě ubral, ty vole. Veškerou vestu. Plus. Půl životu, ty vole. Kolik mám nábojů? 23 tu. Tady 12. Budu muset jít s tím, ale to se mi zdá neúčinný dost. Vole. Wow! Co jsem tak četl, tak... K téhle hře hodnocení. Ježíš, nic nevidím. Tak... si tam dost pochvalovali obtížnost. Že na rozdíl od Firu jedničky, které byl dost lehký, tak tohle je občas výzva. Uvidíme. What the fuck? Co to je za zvuk, vole? Se posedu, až bude neznámý původ.
Tady Broly dnes zase ten debil. Ty vole! Prpci. Kam zmizli? Ty vole, lekl jsem se. To je nějaká, nějaký vinný sklípek, vole, v centru města. Co to kurva je? Hej, já jdu zpátky. Si nemůžu pomoct. Ne, nejdu. Jdu chci pryč někam. Nějaký civilizace, kdy tohle úplně... Hej, ty vole, tohle je na ty rychlý smetky. Úplně ide... Checkpoint. Hej, ty vole. Nemůžu, jo? Nevejdu se tam. OMG, tak to je teda... Dobrý. Tak jdem. Já jsem zvyklý mít všude baterku, ty vole, tohle je úplně... Jakože řádný nezvyk. A tak ono docela vydrží. F5, saving. Co to je, proč to nemůžu trefit? Něco tam utíká. Zas! Jsem to trefil přece! Ty vole! On mě láká do pasti. Ty vole, úplně husí kůža! Je to táhne, ty piču! Holy fucking, what the fuck? Teď totálně nevím, co se děje, ale jsou okolo. Holy shit, ty vole. Co to? Vole, tohle je past. Jasná past, protože tady není kudy. Kudy mám jít, ty vole? Já ale beze srandy. Tak jsem asi šel blbě. Tady ještě cesta. Nebo... Jo, dobrý. What? What? Ty vole, knihovna. Holy shit. Granáty. Oh. To je past. 110 hipů už mám, to je paráda. Tak jdem. Ty vole, prostě. Jsou posraný za ušima. Tak kudy? Zas milion cest. Vem to, už nemůžu. Ty vole. Checkpoint bude přestřelka, vám řeknu na 100%, ale nemám vestu, ty vole. Tak už je. Nechtěl jsem zbombovat. F5? Ježiš, on je hluchej. Jak poleno, ty vole. Tohle jsem ho bouchl jednou do prdele a hnedka padl. Ježiš, to se... Ten sapík je strašný. Potřebuji něco jiného. Ah. Ale už jsme v trošku... Lepší lokaci se mi zdá. Brokáda. What? Od koho? Zkoušíme granát. Co to? Vole, za flašky. Zmetku. Ty vole, už mě nechte. Nevím jak, ou! Jsem v prdeli zipama! Jsem festovně... V prdeli zipama, ty vole. U mě dal teda dobrý damage. Mám totiž, já nemám vestu, to je pak... What? Ou! Debile! Ježíš, říct si nechci nic. Chtěl jsem Zetko. Tak, pojď.
Zajímavý, jak je účinná docela i na... střední vzdálenost ta brokáda, to se mi líbí. Oh! Nice! Ještě někdo? Pojďme už, ale... se vlastně chci dostat pryč. Oh, oh! Ne! Ty debil. Hej, no není to úplně prdel. Protože fakt... docela krize s vestou. Si nepamatuju, jak... oh. Nepamatuju si, jak byla těžká jednička, ale... fakt mám pocit, že byla lehká. A tohle mám na ormál. No, ormál, normál. Takže pozor, jo. Nice! Nice! Oh! Kde je to? Je asi těžko. Tak, už jsem docela vybavený, ale... Tak, pojďme. Tak nepůjdem. Tam je jasně někdo. Jo. Zase mě nevidím. Oh! Nemůžu, nemůžu, odkud to šlo. Celkem dobrý. Chytej granát. Tím teda jakože sama přestřelka, jo? Jestli tohle bude celou hru, tak ty vole, to se asi jakože celkem rychle omrzí.